Počkej, počkej. Co to je? The future is now. Kutil učí potkany hrát Dooma. Tři hlodavci hru skutečně ovládají. Mně se líbí prostě, že už jako regulérně od 93. celý internet hraje soutěž, na čem rozjedu, nebo co dokáže rozjet Dooma. Chrissy nově jedou Dooma. Carmack, Romero a Tom. LOL! On ještě ji pojmenuje po původních developerech Dooma jedničky. Ty vole, co to je za levely? Kdy tam jsou nějaký animáky? Musí zastřelit někoho, jinak se to nepočítá. Zbývá tak 5 let, než Chrissy dají Eternal na Ultra Nightmare. Chat, prosím vás. Doslova, Chrissy nikdy nebou lepší v Eternalu než já. To je snad jasný, ne? Jak si prostě pochoduje. O! Ty píčo! První kill, let's go! Zrodil se tady gamer. Tak jako docela cool, no, ale ty vole, jako chodit dopředu je docela nudný, no. Upřímně jako mnohem víc působivý je tohle třeba. Klasiker. Tak, králí jde na podložku. Což ten cleric beast si dává na čas, ty vole. Rozumíš tomu? Jako je přelevelený jako prasem a Moonlight Greatswordu a tohle, ale prostě stejně. Ten králík tady ty vole nakládá tomu bossovi. Má jeho prostě zbije. To má jedno HP, ale králíkovi je to celkem jedno. Králík vyloženě clueless. No, je lepší jako ty, ten králík, ale no, já bych toho bossa dal určitě i na nižším levelu. Hra Halo Infinite je už plná cheaterů. Super. Hráči na Xboxu požadují po vývojářích vypnutí crossplay funkce. To je to samý jako ty vole PlayStationáři u Warzone, protože je prostě PC. Ty vole, normálně reálně PCčkáři jsou borci, který prostě mají vždycky tady ten komplex. Postavím si PC za 150 tisíc a i tak mi to nestačí na to, abych vypnul borce, který jede na konzoli za 9 litrů. Tak si ještě zajebu cheaty, no. A co jako? Na příští rok na horor šílenství. Super, super ty kokot, úžasný. Diesel tím s tím naznačuje, že příští měsíc je návštěva Dubnice. Jestli to covidové opatření dovolí. To je snusně zahrát příští rok na hororové šílenství. Luto trailer, hnedka se na to podívám. Ty vole, chat, jestli tady tu hru odložej, tak mi to bude luto. Chápete, chat? Tohle je by the way od té borky, který jsi tam podepisoval to, jak jsem si s Melicharem na gauči. Ukáž? Dobré, no, už teď doslova lituju to, že vůbec nějaký fanouškovský ty vole meet and greet byl, reálně. Už doslova teď, jako už jsem se rozhodl, že žádný další nebude. O můj bože, Ku Klux Klan. Čet, všimli jste si, že ta hra se odehrává v chodbě? Zase další vykrádačka playable teaseru, nuda! Hororová hra v chodbě je prostě... Kamo Kojimbo je absolutní master. On doslova tu hru neudělá. On neudělá ani tu hru, on dá jenom demo. A i tak, ty vole, prostě nikdo už nemůže udělat hororovku, kde to je v baráku v chodbě, protože automaticky je to playable teaser, což ani není prostě hra. To je frajer. A dost, ty vole. Proč furt chodí v prostěradle? Mně se stydí? Zdravím našeho dějepisáře Pípohej. To je příjemné. To je velice příjemné. 2022, přesný release date tam nemají, že? Hovno, Danky vydal nové video. Chat Battlefield je určitě masterpiece a Danky mu se líbil. Epic. Ty animace, ty vole, kámo, prostě Battlefield 3, Battlefield 4, absolutně vždycky, kámo, doslova Battlefield 1,
měl asi 75 různých animací, když někoho zabodneš, nebo zabiješ lopatkou, nebo bajonetem. 75, když jim bereš ty známky, prostě trademark Battlefield série. V Battlefieldu 2077 jsi rád, že se spawneš za ním a nevypadá to, že ho zabíjíš ze 3 metrů, nebo že je někde pod tebou, nebo něco. Battlefield 2077 je top název, by the way. Čet, já si myslím, že to je reference na Cyberpunk, který vyšel taky docela nedodělaný. Co ti jebe, to jaký deploy? Počkej, počkej, co to je? Ten netcode nespravili od Battlefieldu 3, jak můžeš doslova dekádu vydávat furt tu samou sérii bez úplně základní věci, která je potřeba k hraní multiplayeru. Já to nechápu. Ne, ne. Okej, okej. Dobře, tak tohle to ovšem, ale je true Battlefield moment. Zapomeňte na vyskočení ze stíhačky a odjebání stíhačky pod váma raketometem a vlízutí zpátky. Tohle je only in Battlefield. Co ti jebe? Představte si tuhle hru v současném stavu. A server jenom plnej bajů a forsen. Kámo, to by byl golden stream. Ohledně Forsena a Battlefieldu. What the fuck? Ne. What the fuck? Klasický goat sen. O můj bože, Bobby, oni používají advanced únikové taktiky. Regulérně bych čekal, že tohleto video bych spíš našel u Kroupketa a ne u Dankyho, protože ten k tomu vždycky něco říká. Hovercraft, Navy Stroll Vehicle. Jste docela ale působivý, to jako reálně, to je docela vtipný vehicle. Kdyby to takhle jako mělo fungovat. Jaký camp spot? No, no, no. Clueless. Dobré. Nebyl by to prostě videoherní podzim, kdyby aspoň jedna AAA hra vyšla v absolutně, nevyšla v absolutně žalostným stavu. Day one patch. No hovercrafts, Byla ten rok vůbec nějaká AAA hra, která nebyla v katastrofálním stavu? Byla ten rok vůbec nějaká AAA hra, která nebyla v katastrofálním stavu? Resident Evil Village fungoval v pohodě, akorát teda jako kvůli tomu, jaký to mělo denuvo, tak to mělo frame dropy kdykoliv, když tam bylo moc much, nebo když se někomu rozstřelil hlavu a fixli to až 2 měsíce od vydání. Prvně nejdřív řekli, že to je perfektní a pak se ukázalo, že kreknutá verze je o dost lepší. Ratchet vyšel skvělej, It Takes Two vyšlo skvělý, Psychonauti 2 vyšly skvělý, jako víc věcí vyšlo v pohodě, no, akorát většinou tyhle ty jako velký mrchy od těch největších studií, ty vole, tak tam jako rychle, honem, musíme to vydat, Risitas, akcionáři, ty vole, už nám klepou, post-covidová doba, rychle, ještě furt, ty vole, covide, kamaráde, teďko jsou akcie, ty vole, herních společností Nvidia, skrze střechu, nemůžeme si dovolit nic odsunout, kámo, podívej se, v jakým kurveným stavu vydali Cyberpunk. Protože všichni stejně seděli doma na prdelích, tak to prodalo 20 míčů, ty vole, hned, vole.
Takže let's go! Udělej to samý. Exit díky za 30, to nemůžou vývojáři, ale ty idioti, co si hru kupujou, ne, to definitivně můžou. No, vývojáři jako vývojáři většinou mají málo času a jsou akorát crunchnutý do prdele. Za to můžou studio execs, kravaťáci, akcionáři, CEOs. No a ze stran hráčů samozřejmě každý ty vole, kdo si předobjedná videohru. Ideálně ještě ve 110-eurový edici. Protože wowzers, ten Battlefield trailer vypadá super. Kdyby jsi počkal doslova dva dny po vydání, tak vidíš, že tam svítí jakýchsi 27% na Steamu a asi jako něco v té s tou hrou není úplně v pohodě, že jo? Kolik se jich refundovalo z těch 20 mega? To je docela málo reálně. Jako reálně fakt jakoby ten Cyberpunk je finanční úspěch, tak jako tak. Takový to je nepopřitelný, protože na to jako jak se to strašně řešilo a prostě tohle, tak ty refundy opravdu byly jako, nebylo to definitivně, to nebylo více jak 10% z celých těch 20 táců, teda z 20 milionů. To bylo fakt jako v řádu jednotek procent maximálně.